jistě skončil tým, který se říká... Jo, to by mohlo být... Hlastrmanky Proslenice. Jo, vás taky za tu pásku, ale poprosím. Třetí místo. S tím, jo, nedá se nic dělat. To by nám tady potom dával každý. Hlastrmanky Proslenice. Nevydrží to minutu. Teď budete jenom, jo? Tak. Bronzová medaile, pohár, diplom a také bombony. To vše od nás získává za třetí místo tým Hlastrmanky Proslenice. Na druhém místě se umístil v kategorii junior starší tým, který se říká Střípky 1 Didymy Moravská Třebová. Střípky 1 Didymy Moravská Třebová. Druhé místo. Ano, i oni získávají medaile stříbrné, pohár, diplom, roládu a další dárky. No a před námi je vyhlášení prvního místa. Junior starší, na prvním místě se umístil tým Lollipop z Didymy Jemnice. První místo Lollipop z Didymy Jemnice. Ještě jednou opakuji, třetí místo v kategorii junior starší Hlastrmanky Proslenice. Druhé místo Střípky 1 Didymy Moravská Třebová. A první místo Lollipop z Didymy Jemnice. Wow. Tak, děkujeme juniorkám starším, které pokud už ví, jak dopadly, tak samozřejmě můžou odcházet opět i oslavit. My jim ještě jednou na odchod tleskáme. A jdeme vyhlašovat poslední kategorii, což je kategorie senior.